Říkám, se zahal břicho. Tak hoši, kampak dneska, kampak. Aliso. Důvod. Rozdává diplomy, medaile. Je sobota 31. ledna 2015 a na Lysehoře v Beskydech by se mělo konat vyhlášení výsledků celoročního závodu Moravská stovka, nebo také Moje vertikální kilo. Smyslem tohoto celoročního závodu bylo nastoupat co nejvíce výškových kilometrů na moravské vrcholy. Pořadatelům se zalíbila číslice 100, tedy 100 nastoupaných kilometrů. A ona magická stovka se ukázala jako dobrá volba. Jelikož této mety dosáhl zatím pouze jeden jediný účastník, a tedy i celkový vítěz za rok 2014. Ale to přece jenom trošku předbíháme. Viditelnost na Lysé byla minimální a k tomu i dost foukalo. Takže odpočinková přestávka v teple šantánu přišla jistě každému vhod. Na vrcholu minus 9 stupňů, takže rychle dolů a sraz v beskydském pivovárku. Slova se ujímá Martin Koudelka, hlava projektu a hlavní organizátor této akce. Asi předáme nějak tak diplomy, kdo tady jste, nebo kdo budete k tomu co přebírat. Máme tady za sebou i pohár pro absolutního vítěze toho, kdo to má nastoupaný nejvíc. Je to mé, ten nejdůležitější člověk tady je, takže ten první úplně z první. Ne, to jsou pravdu. Suverénně nejlepším vrchařem se stal Tomáš Peter z Pražma, který nastoupal úctyhodných 133 804 metrů a stal se tak prvním držitelem tohoto krásného putovního poháru. Na druhém místě se umístila moje maličkost, kdy se mi podařilo překonat 90 000 hranici o 541 metrů. Poslední metry jsem zdolával jen několik desítek minut před silvestrovskou půlnocí. A bronz v kategorii sport získává David Smrčka z Valašského Meziříčí za hodnotných 82 414 nastoupaných metrů. V kategorii ženy sport získala první místo Petra Miková za 48 233 metrů. Na vyhlášení se omluvila, jelikož zrovna zdolává nástrahy ledopádové stovky. Ale máme tady Martinu Janulíkovou z Ostravy, která v kategorii ženy hobby získala první místo za 47 352 metrů. Druhá mezi hobíky byla Zdeňka Slívová, ta se však nedostavila, ale dostavila se třetí v této kategorii Silva Bajsová s výkonem 31 819 metrů. Zbývá ještě kategorie muži hobby. Tam se na druhém místě s výkonem 51 973 nastoupaných metrů umístil Petr Šabadost z Ostravy. Vítězem této kategorie se stal Kamil Firek z Paskova,
kterému se podařilo zdolat celkem 60 380 výškových metrů. Oficiální část vyhlášení je za námi. Následovala část neoficiální, když jsme si pěkně popovídali při popíjení kvalitních pivních jonťáků. Na úplný závěr jsme se zeptali vítěze Tomáše Petera na jeho plány na rok 2015. Tak kolik máš nastoupány letos a jak se chceš zúčastnit i příštího roku? No, plánu se zúčastnit, teď mi se zdraví trošku nepřálo, takže letos mám asi zhruba tak nějakých 80 km zatím nastoupaný, ale doufám, že se to zlepší od února a budu pravidelně přidávat další kilometry. Teď konkurence se trošku zvedla, takže bude to zase pro mě výzva a zkusím obhájit a snad se to nějak zadáří. Takže cíl je jaký na tento rok? Tak kdyby 150 výškových kilometrů by snad jako bylo reálné, takže uvidíme.